tak trochu naladil na to, že je čas, abychom pozdravili prezidenta Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. A jemu patří veliký dík za ten velký filmový svátek pro Českou republiku. Dámy a pánové, prezident festivalu Jiří Bartoška na červeném koberci u Lázeňského hotelu Thermal společně s manželkou Andreou Bartoškovou. Pane prezidente, paní Bartošková, vítejte v Karlových Varech. Vítejte na 48. ročníku Mezinárodního filmového festivalu. Na červený koberec, kam přijíždí dáma, které si nesmírně vážím, protože od roku 1994 společně s Jiřím Bartoškou odvedla neuvěřitelný kus práce. Dámy a pánové, paní Eva Zaoralová. Paní Zaoralová, hezký dobrý večer. No a já velice srdečně vítám charismatického moderátora celého festivalu v Karlových Varech, kterého uvidíte v projekčních sálech, uslyšíte na rozhlasových vlnách a uvidíte na televizní obrazovce. Dámy a pánové, pan Marek Eben. Marko, vítejte na červeném koberci. Tu vážení hosté, vystoupí člen poroty pan Frédéric Bouaillé a společně s ním Alon Garbus a Tali Garbus. V případě této limuzíny, dámy a pánové, na červený koberec vystupují Menači Šede a Vyšaka Data. Já jsem velice rád, že teď mohu přivítat, dámy a pánové, prezidentku hlavní poroty 48. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary, paní Agnieszka Holland. Je to, dámy a pánové, Ivo Anderle a společně s ním Jana Kostelecká. Dobrý večer. Dámy a pánové, právě teď na červeném koberci předseda představenstva a generální ředitel energetické skupiny ČES, pan Daniel Beneš. Společně s ním Ilona Benešová a Dalina Muchová. Dámy a pánové, právě teď na červeném koberci Marta Isová, David Ondříček. Marta Isová, David Ondříček, další hosté, kteří v tomto okamžiku procházejí po červeném koberci do velkého sálu lázeňského hotelu Thermal. Dámy a pánové, přivítejte tuhle hudební sestavu na červeném koberci. David Koller, Robert Kodým, Michal Dvořák, TBK. Jo, Lucie v Karlových Varech. Nezapomeňte vydat se třeba na koncert kapely Lucie, a to už zítra ve 22 hodin. Ve 22 hodin do poštovního dvora. Dámy a pánové, Jitka Šnejdrová také na červeném koberci. To hosté, kteří postupně zaujímají svá místa ve velkém sále hotelu Thermal. Dámy a pánové, paní Jitka Šmuslerová, Dominik Hašek se svým doprovodem. Vítáme vás na červeném koberci s dalšími hosty ročníku 48. filmového festivalu. Na červeném koberci Jerry Schatzberg a Violaine Bourgere. Dámy a pánové, režisér filmu Pěna dní, pan Michel Gondry. A společně s ním dvě producentky na červeném koberci Emily Martel a Pascal Horny. No a právě teď máte jedinečnou příležitost pozdravit režiséra tohoto unikátního snímku. Dámy a pánové, pan režisér Vojtěch Jasný. My vás, pane režisére, srdečně vítáme na červeném koberci a vůbec na 48. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Společně s panem režisérem Vojtěchem Jasným přijela jeho neteř Silva Novotná a dále vítám Drahomíru Hofmanovou a Pavla Pavlovského. Pěkný večer. Pozvání na letošní ročník festivalu přijala paní Livia Klausová. Dobrý večer. Paní Livie Klausovou doprovází její vnuk Vojtěch Klaus. Vojtěch, uvítejte také na festivalu Karlových Varech. A z další limuzíny právě v tomto okamžiku vystupuje
předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Miroslava Němcová, hezký dobrý večer. A paní Miroslavu Němcovou doprovází její manžel, pan Vladimír Němec. A z toho krásného vozu oficiálního dopravce vystupují Kristýna Dubková a Jirka Macháče. Jirko, vítej. Karlový kvart na červeném koberci. Kristýna Dubková, Jiří Macháče. A já jsem tady se rád ještě vrátím. Na červený koberec, dámy a pánové, je tady další sympatická dáma, která je v tomto okamžiku na červeném koberci. Přivítejte Jitku Čvančarovou, patronku nadace Debra, se svým manželem Jitka Čvančarová, společně s ní Petr Čadek, Tereza Božíšková, Marek Tacvík, právě teď na červeném koberci. A pozvolna přicházejí do velkého sálu hotelu Termál. Z další limuzíny oficiálního dopravce Audi na červený koberec právě teď vystupují režisér Jan Hřebejk, Lenka Hřebejková a dámy a pánové Klára Kysová. Vážení a milí hosté, exkluzivní host 48. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary, Mr. John Travolta. Mr. Travolta, welcome to the Republic. Enjoy your stay in Karlovy Vary. Dámy a pánové, John Travolta, okamžik tohoto setkání. Dámy a pánové, John Travolta na červeném koberci u lázeňského hotelu Termál na zahajovacím ceremoniálu letošního festivalu. Jeho nejnovější snímek Sezona zabíjení bude uveden ve velkém sále hotelu Termál zítra, tedy 29. června. Notoricky známá muzika doprovází tenhle exkluzivní pojedinělý okamžik festivalu film Pulp Fiction. A já musím připomenout ty 70. léta filmy Horečka sobotní noci, film Pomáda, který mimochodem bude promítnut v letním kině. A vypadá to, že by se publikum i v letním kině mohlo setkat s tímto velice sympatickým, charismatickým hostem festivalu Johnem Travoltou. Neuvěřitelná vstřícnost americké filmové hvězdy, ale také tanečníka. Je to ojedinělý okamžik nejen pro Karlovy Vary, ale pro Českou republiku, vůbec pro tenhle filmový festival. Velké poděkování patří Jiřímu Bartoškovi a paní Evě Zahoralové. Oni vstoupili do festivalu v roce 1994 a je to obrovský svátek, který v letošním roce vidíte, má okouzlující atmosféru a to jsme teprve na začátku před zahajovacím ceremoniálem v slavnostním sále Karlovarského lázeňského hotelu Centra od Termál. A když si vezmete, že Mr. John Travolta přistál na bráně na mezinárodním letišti v Karlových Varech, tak ten entuziasmus je opravdu závidění hodný. Ladies and gentlemen, Mr. John Travolta. Yeah.
Na tento zahajovací večer 48. ročníku Mezinárodního filmového festivalu.